Hliněná krása, tak to prostě a výstižně se jmenuje další z letošních výstav, kterou pořádá zdejší komunitní centrum. Autorů, respektive autorek, je tentokrát hned celá parta. Představuje se totiž keramický kroužek pro dospělé, fungující při tachovském mraveništi. Kroužek dospělých v mraveništi pracuje už zhruba 10 let, přesně řečeno dva kroužky, v loňském roce i tři kroužky dospělých, ale výstava je to naše první, máme premiéru. Do expozice jsou zahrnuty práce, které vznikly v dosavadní části letošního školního roku. Zdaleka se však prý nejedná o všechna díla. Je to o tom, co, jak bych to řekla, co ty členky zase vzali těm příbuzným, kterým už toho co nejvíc rozdali jako dárky, tak co prostě pozbírali. V rámci výstavy je ale rozhodně na co se dívat a co obdivovat. Často se ani nechce věřit, že vystavené kousky jsou prací lidí, kteří mají keramiku pouze jako koníčka, byť v mnoha případech dlouholetého. Některé členky chodí už třeba 5-6 let, tu se jich zeptejte, je jich tady hodně. Někdo je čerstvý, začátečník a někdo chodí už dlouho, je ostřílený. Nakonec to poznáte i podle prací. V rámci kroužku se prý fantazii meze nekladou, inspiraci hledají členky různě. No, inspiraci čerpáme buď jedna od druhé, takže se někdy opičíme a někdy to, co se vám prostě zrodí v hlavě, tak se pokusíte stvárnit v té hlíně. Tak různě po internetu, no, člověk kouká kolem sebe, ale co ho napadne taky, no a realizace je někdy obtížná. Základem všech prací je keramická hlína, buď obyčejná nebo hrubší šamotová. Dílo se nejdřív vymodeluje, následuje sušení a první přežah v peci, jehož výsledkem je takzvaný střep. Ten střep si členové kroužku naglazují, nebo taky nenaglazují, ale většinou ano. A jde to znovu do pece na vyšší výpal, na ostrý, no a potom už je finální výrobek hotový. Pokud přežije všechny tyhle ty anabáze, tak pak si to odnesou domů. Možností, jak trávit volný čas, je v dnešní době skutečně hodně. Proč si některé z členek vybrali právě práci s keramikou? Jednak si člověk může realizovat, nějakou tu svoji kreativitu projevit a hlavně je to obrovské uvolnění a relaxace. Mě vždycky táhly rukodělné práce, takže tohle mě teda zaujalo, je to úžasná relaxace a člověk se tam nějak dokáže taky zrealizovat. No, pro mě to jako velký relax. Po práci mi to přináší takový, jako člověk se sklidní a může popustit svý fantazii určitě. Hliněná krása bude v komunitním centru k vidění až do 13. května. Lidé si ji mohou prohlédnout každý všední den odpoledne nebo v rámci dalších akcí, které se tady konají. Vzhledem k tomu, že práce sklidily už při vernisáži velký ohlas, expozice snad nebyla poprvé a zároveň naposledy. To je prostě na těch ženských, zkrátka na těch členkách toho kroužku. Pokud budou spokojené, nadšené, pokud přežijou všechny jejich práce, tak si myslím, že příští rok zase jako nějakou, se někde pochlubíme, no.